Současná studentka doktorského programu Linda Havrlíková se věnuje módní tvorbě, a to konkrétně produktům z přírodního materiálu ovčí vlny. Rozvíjí tak nejen český chov ovcí, ale zajímá se o potenciál samotného textilního průmyslu. Ve své práci dbá na udržitelnost řemesla a ekologii. Nedávno jsme ji mohli vidět například na pražském design bloku. Vlna jako materiál je skvělá v tom, především, že je udržitelná, že je přírodní. Česká vlna v tom, že je lokální materiál a ta nevyužitelnost vnímám především v tom, že do toho textilního průmyslu není úplně v rámci České republiky nejvhodnější zpracování tím, že je kousavá, a to se snažím řešit v mých projektech. Látky zapostřuju a tím pádem potlačuju částečně tu kousavost a také žmolkovitost, která je typická pro tu vlnu jako takovou. S vlnou jsem začala pracovat v roce 2018 při mé diplomové práci, kdy jsem teda začala zpracovávat ovčí vlnu z mé vlastní zahrady, z mých oveček. Potenciál objevuju neustále, ale spíš z hlediska toho, že ty možnosti české výroby jsou velmi limitované a velmi omezené, a já se snažím přijít stále s novým a novým řešením, hlavně v té gramáži, která je poměrně vysoká oproti australské vlně. Český průmysl je na tom poměrně bídně, protože se nám z historie nedochovalo takové strojní vybavení, jaké tu bylo předtím, a ty možnosti jsou omezené. A zůstala nám tu jedinečná tkalcovna ve Strmilově, s kterou spolupracuji na výrobě vlněných látek. A jsem ráda, že to něco takového vůbec ještě zůstalo. V rozvoji textilního designu pomáhá nejen Lindě, také inovativní přístup ostatních tvůrců, ať už se jedná o zpracování samotného materiálu nebo nejrůznější experimentální přístupy v posouvání jeho využití. Já jsem se minulý rok potkala s Petrou Garajovou, která je v současné době absolventka Vysoké školy umělecko-průmyslové v Praze, oboru architektury, a ona použila ovčí rouno, to vlněné vlákno, do hmoty, s kterou tiskne na 3D tiskárně, a vlastně to vlněné vlákno je jakoby spojovací materiál pro tu hmotu, a je tam lepší ta pevnost a zároveň pružnost. Z hlediska té inovace já v současnosti spolupracuju s oborem architektury v Brně, kteří mají takový experimentální ateliér, který je nově otevřený, a studenti vlastně experimentují s tím konkrétním vláknem, s ovčím rounem. Je to na základě nějakého hmatového zážitku a experimentu s tím vláknem, a jsem zvědavá, co z toho vznikne, a možná to přinese právě nějakou tu inovativní cestu ve zpracování. Já se tedy zabývám převážně tradičním zpracováním v tom tkaní. Já si myslím, že textilní design na naší české scéně je poměrně nedoceněný, protože v současné době je trendem takový minimalismus a ten textil se do interiéru postupně vrací, ale pořád si myslím, že ne až v takové míře, jako by se zasloužil, ku příkladu tapiserie anebo nějaké závěsy. Myslím, že ještě to chce nějaký čas, ale lidé začnou opět textil vyhledávat. A na naší scéně je spoustu úžasných designérů, kteří tvoří, kteří pracují s textilem, a věřím, že si k nim veřejnost najde zpátky cestu. Protože je výroba a zpracování vlny hodně komplexní, neobejde se Linda bez důležité spolupráce, která tak celý obor může posunout na další úroveň.
Otevřenost v mém oboru a spolupráce je velmi důležitá a vlastně nezbytná, protože navazuju na řemeslné zpracování v textilu a to ani já sama nezvládnu, to znamená, že jsem objevila tkalcovnu, která dělá úžasné řemeslo a navazuje na tradici a přes generace si předává to umění řemesla. Já jsem vystudovala módní tvorbu, kde právě vnímám, že přesně člověk jako designer, jako návrhář se snaží veškerý ten proces zvládnout sám a i ta scéna, i ta česká scéna, český trh vlastně k tomu přinutí toho designéra takto pracovat, ale dosáhnout co nejlepších výsledků mám pocit, že právě v té spolupráci. A proto také přicházím na český trh s metráží vlněných látek, která bude dostupná v co nejkratší době ostatním designérům a budou moct tvořit z těchto látek. Nejenom já teda. Řemeslo považuje Linda za základní kámen celého procesu a proto je pro ní při zpracování vlněného textilu zásadní i samotný chov ovcí. Řemeslo je jednoznačně ekonomicky udržitelný způsob práce, protože člověk by to měl brát komplexně a zabývat se veškerými složkami toho řemesla. To znamená, že když si vezmeme například košíkáře, oni v historii měli svoje vrbové hájky, o které se starali a tam chodili na proutky a z toho pletli košíky a stejně tak například u té ovčí vlny. Já se snažím už od základu české chovatele ovcí inspirovat k tomu, aby se starali o to čisté plemeno, které je vhodné svou kvalitou vlny pro další zpracování do textilního průmyslu a tím pádem tam funguje takový ten trvale udržitelný rozvoj naší země. Takže pokud to člověk bere komplexně a ne jenom jako nějaký řemeslný produkt sám o sobě, tak to fungovat samozřejmě bude. Chování oveček na mé venkovské zahradě je v podstatě důležitou součástí celé mé práce. Já se snažím ukazovat, že ten oděv nezačíná ani nákupem látky v obchodě, ale začíná už od toho narození jehňátka, začíná v podstatě v přírodě, na poli, na louce, kde se to jehňátko narodí a že je to velmi zdlouhavý proces, náročný, než vlastně ten finální oděv vůbec vznikne a doputuje k tomu klientovi. Zároveň se Linda věnuje i samotnému navrhování, při kterém ale také nezapomíná na udržitelnost a recyklaci. V mé tvorbě je nejdůležitější ta složka textilní výroby. Hrozně mě baví navrhovat ty vazby, které dále upravujeme ve spolupráci s panem Kubákem ze Strmilova, protože já nejsem úplně až tak zdatná v té praxi. Spolu to korigujeme a ta textilní výroba je pro mě úplně nejzásadnější, zvláště, že to zabere docela dlouhou dobu, než ty látky jsou vyrobeny, zhotoveny a ta oděvní tvorba je pro mě až taková jako třešnička na dortu. Ale samozřejmě tím, že je to pro mě primární obor, který jsem vystudovala, tak si ho nenechám ujít. Moje oděvy nabízí servis do konce jejich života. Moje klientky si můžou přijít s jakoukoliv radou nebo prosbou, případně úpravou, kdykoliv v rámci toho nošení. Z hlediska recyklace těchto vlněných materiálů a oděvů, které z nich zhotovuji, je to poměrně jednoduché, protože vlna je přírodní materiál a je rozložitelný v přírodě, i když z těch přírodních vláken je to nejdéle rozložitelný materiál. Ale všechny mé oděvy, které tvořím, tak používají
minimální galanterii, případně pokud tam jsou nějaké knoflíky, které jsou syntetické nebo nitě, tak se dají odpárat a zbytek, vlastně ty oděvní díly toho oděvu se dají jednoduše odhodit do přírody nebo odhodit na kompost. I když je český průmysl spíš ve fázi pomalého rozvoje, pokračuje Linda se svou tvorbou, kterou rozvíjí například i ve své doktorandské práci, kde se materiálu vlny snaží vrátit i jeho společenský rozměr. Mou tvorbu limituje především asi takovéto omezené výrobní možnosti v České republice, protože si myslím, že bychom to mohli dotáhnout daleko dále a ty vlněné látky si zaslouží daleko větší péči, než je v současné době u nás. A ráda bych narazila na někoho, kdo by měl zájem rozjet nebo nakoupit další výrobní zařízení, další stroje, které jsou schopné zpracovávat ovčí vlnu a ty finální látky do daleko tenčích nebo nižších gramáží. Ve svém doktorandském projektu na Vysoké škole umělecko-průmyslové, na které působím, se věnuji dalším možnostem zpracování ovčího rouna do vlněných látek, zkoumám další vazebné provázání těchto látek, zajímá mě také přírodní barvení látek, abych neznečišťovala životní prostředí chemickým barvením, které je velmi nepříznivé pro přírodu. A ráda bych připravila také finální výstavu, která se zabývá oděvem v rámci nějakého rodového statku. To znamená, že se pokusím ukázat takovou tu komplexitu a celkový model, odkud ten oděv pochází a komu je určen.